který zvládal vlastně po dlouhý době v základ po 5 zápasech, myslím, že jsem se koukal. Tak samozřejmě těšil jsem se, chtěl jsem dát branku, co se podařilo, ale bohužel to nestačilo ani na to, aby jsme Slávy trošku znervoznili, takže malinko zklamání, ale já si myslím, že pro nás teprve ty důležitý zápasy přijdou. Já si myslím, že dneska jsme tady neměli co ztratit. Samozřejmě jsme tady chtěli vyhrát, ale nemá cenu věšet hlavu, prostě za 14 dní po repre-pauze máme doma Jablonec a pak jiný důležitý zápasy s mančatlama, který se tady kolem nás. Já si myslím, že to pro nás bude mnohem důležitější než ten západ dneska třeba. Vy jste hráli v podstatě od začátku až do konce ze Slaví na férovku, nepřemýšleli jste o tom, že byste to třeba trošku zatáhli, protože nakonec to mohlo skončit ještě debatem, ještě horším výsledkem? Tak určitě jsme to nechtěli zatáhnout, protože jsme prohrávali a chtěli jsme domnit Slávy k nějaký chybě, což se bohužel nepodařilo. Když jsme tam párkrát nachytali při nějaký špatný rozehrávce, tak jsme to nedokázali dotáhnout do nějaký šance. Myslím si, že v druhém poločase, myslím, že jsme tam ani kromě nějaký střel z dálky nic neměli a myslím, že na to se asi budeme muset soustředit, aby jsme byli prostě hodně sebevědomí dopředu, protože si myslím, že to sebevědomí je na místě po těch zápasech, které jsme odehráli třeba doma minulý týden z Boleslaví, si myslím, že byl výborný a jenom je škoda, že prostě v těch venkovních zápasech to prostě nedokážeme prodat. No. Díky.